dnešnímu rozboru jsem pro vás vybrala větu z knihy Správná pětka u moře. Podívejme se nejprve, jestli se jedná o větu jednoduchou nebo o souvětí. To poznáme podle toho, kolik je tady sloves, respektive přísudků. Tak najdeme si přísudek nebo přísudky. Malá okna propouštěla poslední zbytky, takže propouštěla. Propouštěla je přísudek určitě. A máme tu jenom jeden, jedná se tady o větu jednoduchou. Budeme tedy malovat kolečka a určovat slovětné členy, jako jsou podmět, přísudek a další. Tak, najdeme si přísudek, už máme, najdeme tedy k tomu ještě podmět. Malá okna propouštěla, namalujeme si ten přísudek, ať ho tu máme. Propouštěla. Co dělala? Propouštěla. Tak. To je tedy přísudek. A kdo co propouštěl, kdo co propouštěla, okna propouštěla. Podmětem jsou tedy okna. Okna propouštěla. Okna. Kdo co, okna. Já si tu větu celou posunu víc do prostředka, protože tady bychom za chvilku neměli dost místa. Radši takhle. Tak a budeme pokračovat. Vybereme si tedy jednotlivé větné členy a budeme je dál rozvíjet. Propouštěla okna. Jaká okna? Malá okna. Malá okna. Ptali jsme se, jaká okna. Ptáme-li se, jaký, jaká, jaké. Jedná se o větný člen. Přívlastek. V tomto případě přívlastek shodný. Ptali jsme se otázkou, jaká okna. Jdeme dál, už máme. Malá okna propouštěla. Propouštěla co? Koho? Co propouštěla? Propouštěla zbytky. Čili propouštěla zbytky. Tak, zbytky. Propouštěla zbytky. Ptali jsme se pádovou otázkou. Ptali jsme se, co propouštěla? Koho propouštěla? Tedy koho co? A ptáme-li se pádovou otázkou, pak tím větným členem je předmět. V tomto případě ve čtvrtém pádě. A můžeme rozvíjet dál. Zbytky už máme. A jsou to jaké zbytky? Zbytky poslední. Tak, poslední zbytky. A opět jsme se ptali otázkou, jaký, jaká. Tu už jsme tady jednou měli. A jde tady opět a znovu o přívlastek. Jaké zbytky, a je to tedy přívlastek, a opět bude shodný, protože se shoduje v pádě, v rodě a čísle. Ale stále tu máme zbytky, a jsou to jaké zbytky? Zbytky slunce. Čili zbytky jaké zbytky? Zbytky slunce. Zase jsme použili otázku jaký. Je to tedy opět přívlastek. Jenomže tentokrát se nejedná o přívlastek shodný, ale jedná se o přívlastek neshodný. Ta slova se neshodují minimálně v pádě. Zbytky jsou ve čtvrtém pádě a slunce je v pádě druhém. A potom je to jaké slunce, zapadající slunce, čili zbytky koho čeho zapadajícího, koho čeho slunce. Čili zase jsou to jaké slunce, zapadající. Jakého slunce? Zapadajícího. Zapadajícího slunce. Nevím, se vám to nepovede. Tak a tady je to opět přívlastek. A tentokrát je ale shodný, protože slunce je druhý pád, jednotné číslo, rod střední a zapadajícího je také druhý pád, číslo, jednotné, rod střední. Shoduje se to v pádě, v rodě a čísle. Tak, můžeme si ten graf takhle zkouknout, že ho máme správně. Malá okna propouštěla zbytky, jaké zbytky poslední, jaké zbytky slunce a jakého slunce zapadajícího. Ano, takže to je ten správný graf.